Ahoj, takže tohle video je speciálně pro Cloud Wolf. Dneska, kolikátýho je? No to je jedno. Dneska jsme se poznali přes internet. No a já se strašně moc omlouvám, když se to zastaví, nebo když se někdo přijde. Kdyby se to zastavilo, tak já natočím další díl. A ber to jako druhý díl, jo, ale bude to k sobě, protože já to na tom tabletu neumím sestříhat, jo. Takže tak, toto video je o tom, co jsem dostala k Vánocům. Není tady úplně všechno, buď si to třeba nepamatuju, protože já ty věci scháněla na poslední chvíli, že? A nebo prostě to mám někde jinde. No. Takže začneme. První věc je tady ten VIP pet. Je takhle, jakoby má modrý vlasy. No to asi není vidět. Jo. Takhle má sluchátka. Takhle. Tady má mobil ze strany. Jakoby takovej tady. Jako, no. Vy to asi nevidíte, ale... Takže tak. Tady se. VIP pet. Teď jsem asi máma vtera, ne? Další dárek. Je tady ta knížka. Je to knížka, když se máma s tátou berou. A je to vlastně o dvou pláťačkách, který se nemají rádi a jejich rodiče se jakoby vezmou. Má to 126 stránek. Takže knížka. Další dárek jsou tady ty sněžítka. Jsou to sněžítka Glitters. Jsem si strašně moc přála, prostě. Tady je koník. Takhle koník. On má takhle jakoby, takhle ofinu, jakby takhle na stranu. Pak mám tady kočičku. A poslední žába. No, takže to byly sněžítka. Další dárek je tady takováhle panenka, která je jako motýl. Jo. Ten obličejíček je podle pravýho miminka. Takže to. Další dárek je MP3, je to mini MP3. Ale jako mě to nevadí, já nepotřebuji zbytečně velkou, že? A další dárek je takovejhle hřeben, je to od značky Tangled Easier, nebo já nevím, já nevím číst anglicky moc jako, no, tady mám už vlasy, že? No nebo, že tam je vlasů. Takže hřeben. Za ten jsem strašně moc šťastná. Já jsem se ho přála, když se s tím češeš, tak to vůbec netahá. Takže... No a poslední dárek, co ti ukazuju, jsou tyhle dva, byly v sobě, jako je to stejná značka, byly k sobě. Tohle je sprcháč. Si to tady... Pane bože. To je jedno. Tady máš. Takže je to od značky Bio Happy Soul, nebo já nevím, jak se to čte. Takže to a voňavka. Je teda docela poměrně silná, ta voňavka, takže tak. No, takže doufám, že se ti to líbilo, i vám, co se na to koukáte. A nezapomeňte mě odebírat, lajkujte, posílejte komentáře a že tak si ještě napíšem Claudine na Google a jestli by to bylo možné, tak jestli bychom třeba taky nenatočila nějaký video, nebo to si když tak ještě napíšem. Takže ahoj!